tady chodilo na... Jako dost, na to, že jsme čekali, že nikdo. Starou ledničku zamknul. To udělal si i nový nerezový panel. Ale jako poval ledničku, jakože tam musí být na 12 voltů, že? Jaká to je? Já jsem koupil dražší a mám to i s baterkou na 40 minut. My jsme tam byli později, takže tam už bylo i málo lidí. Těsně kolem tyčky, všechny kopí. Ale mám to. Víš, teď jsme testovali sovár. Tak je tam děl, ne? Teď jsme někde okna, dveře, klempiři na nový odkapy a celé klán. A i balkony teda nový. Audi ten stojí hotový, to znamená Zuničová 10 hodin poslední a hotovo. No, a všechno zavřené. Pojď, běhni si! Dělej už! Už mu padej! Teď! Jako to luču, nebo no! Bělá hoda, tam mají střídisko. Tady máš povolanové, vidíš? A to je kopec. Tam, jak jsme přijali. Může hrát za armádní vojnu, může to tak dobrý. Dobré! A běž! Udělej ho! Výborně! Tohle to je reklama, ty vole, to je Naper to tam! Jo! Pojďte, pojďte.